dětí, šikovné animátory, co ještě? Aby tady byla pořád taková dobrá nálada, jako je. Já bych rád trochu popchal do nového roku, ať je pořád tak dobrá je, jako bývala. Same, co by si popřál oratoři do nového roku? Tak, já bych jim popřál nový hokejbalový hřiště, pak bych jim popřál třeba větší bar a lepší hernu, aby tam bylo víc věcí. Aha. Aby dělala víc kroužků oratoř. Hodně skvělých a rozdívaných puberťáků. Přijel oratoři hodně síly. Takže já bych chtěl popřát orcu v tom následujícím roce, aby věci nebyly obráceně vzhůru nohama, hlavou dolů, ale aby všechno probíhalo v pohodě, aby to bylo v klidu a aby jsme si to tady celý následující rok hezky užívali. Kluci, co byste popřáli do nového roku oratoři? Aby ho rozšířili víc. No a já bych asi, aby tady měli víc sladkostí. Já bych oratoři popřál hodně radostných lidí. My jsme oratoři popřáli do nového roku báze! Peníze nejsou všechno, tak bych přál každému, má hodně kvalitních vztahů. Ahoj oratoři, přejeme ti moc dětí tady, ještě víc než sem chodím. A přeju ti, abych sem zase chodila já, protože se mnou je to tady prostě ošivený, což všichni víme, že Niky. A s Nikolkou taky. A přejeme ti další a další rekonstrukce, ať seš krásnější a krásnější den ode dne. A já ti přeju, aby do tvých kroužků chodilo čím dál víc dětí a aby tohle středisko mělo rádo čím dál víc dětí a aby se to rozšiřovalo nejen po stránce opravářské a vzhledové, tak i po stránce toho, aby to tady mělo víc lidí rádo a aby se víc lidí chodilo. Do nového roku přeji oratoři, aby všemi svými aktivitami směřovala vzhůru. Bohu. Ahoj, my přejeme orcu hodně. Pohody máš říct. Já vím, znovu máš říct. Jeďte. To se stříhá. To se stříhne přesně, tak? Ahoj ty, kdo to stříháš. Ahoj. Tak jdeme. Ahoj, my přejeme orcu hlavně pohodu. A taky hodně dětí, aby sem chodilo příštího roku. Ahoj, přejeme oratoři, aby v novém roce tam nikdy nic důležitého nechybělo. A než to? A než to mi něco chybí. Díky, aby byla vždycky legrace, hlavně. A to je nejdůležitější. Jo. Popřál bych oratoři, aby i nadále tu sloužila svá Mířinka, protože lepší děvče svět neviděl. Já bych přála oratoři, aby si jí splnila všechno její přání, které tady zazněla. Pojď ještě jednou, pojď ještě jednou. Tak šťastný nový rok. Ahoj. Ahoj. Je už. Super. Tak čau. Ahoj. Takže se měj hezky. Ahoj. Něco řekni. Třeba, co přeju oratoři. Návštěvníku. Marketingový pokrok. To vše natáčí. Fakt? Tak jo. Něco řekni. Ale je to